Já vás tady moc vítám na Noci s Andersenem do roku 2023. Možná už jste někteří zjistili, kterému spisovateli nebo kterému dílu je dneska věnována dnešní Noc s Andersenem. Ondřej Sekora napsal knížku o Ferdovi Mravencovi nejednou, mnoho. Nicméně je to právě 90 let, kdy poprvé byla kniha o Ferdovi Mravencovi vydána. Takže náš Ferda má vlastně 90 let, už je to takový starý pradědeček. Pane Sekoro. Říkej mi Ondřej. Fakt? Jo. Když jsem tě stvořil, jsem vlastně jako tvůj táta. Dobře, takže táto. Ondřej. Jsem se narodil v září 25. roku 1899 v Brně. Jaký tě nejvíc bavil sport? Nejvíc mě bavilo rugby. To tady nikdo nehrál. A co to je rugby? Rugby je míčová hra, kdy musíš přenést balón z jedné strany na druhou, do druhého brankoviště. A máš na to určitý čas. Jo, to je ten, co sedí na něj někdo sedl, někdo těžký a on je pak šišatej. Když jsem o tobě napsal různé příběhy, co jsi všechno prožíval, jak jsi žil, měl jsi se kamarádi. Kamarádi, já jsem měl kamarády, že? Ano, takže hodně kamarádů. A nechceš některé zavolat? Pitlíku? Kde jsi ty narodil? Kde myslíte, že jsem se narodil, děcka? No kde? V Kyně, tak. A proto vím úplně všechno. Tu jsi napsala teda celkem divně, ona je taková fiflena, že? Trošičku. Já fiflena. No. Ne. Vždycky je to slíbila, pak ne, že? Takže máme tady pitlíka, máme tady berušku. Takže máme tady už hvězdy, čtyři hvězdy plus mě. Nerudného hlemíždě, který sice nejdřív nechtěl, co vědět. Ve skule někud kamíně, protože ho vyhýšil a k sobě dojde. Mají na dvoře u svého domu. Nebo jedno z nezvedních dětí. A tři budí. Já jsem se světě jich je 15 druhů, jenom otakárku. Toto je otakárek palis, to je blumej. Ten je krásný. A to je hedvábný. A toto je Afrika. Takhle podel svíček dozadu. Dobře, jo? Čauky. Já chci taky vidět. No tak pojď, proboha, tak proč to tak trvá? O, oblí, B, teďka tady, tak, takže A, O, E. Tak, tady trefiu, tak ty utíkej, a ty obě kají, tady, kají se. Tak. A tady já, Eliška tady, tak. A Šimo tady, výborně. Takže já běžím tady? Tak. Ještě počkejte, stoupněte si lidský hrouček, už jste běžel. Pojď, počkejte, jdeme.